Zlato, kdo je Bára? Mám s ní matiku. Proč? Nevím, jen jsem slyšela, že se spolu docela bavíte. To nic není, jenom spolu sedíme. Dobře. Nikdy bych nemohl milovat někoho jiného. Miluju tě, Honzo. Ahoj, lásko, chceš jít dneska na oběd? Jen když budeš na menu ty. Jsi tak roztomilý. Naproti mému bytu otevřeli novou italskou restauraci. Napadlo mě, že bychom tam mohli zajít, protože oba milujeme italské jídlo. Promiň, lásko, ale nemůžu. Musím udělat ten pitomý matematický projekt. Nech mě hádat. S Bárou? Bohužel, pokusím se to udělat rychle. Pak ti napíšu, možná bychom mohli něco podniknout později. Dobře, dej mi vědět. Miluju tě. Ahoj, zlato. Včera si mi nenapsal. Promiň, lásko, dokončili jsme projekt pozdě a já si myslel, že už nikam nechceš. No nic, uvidíme se zítra ve škole? Slibuju, že ti to zítra vynahradím. Miluju tě. Já tebe taky. Ahoj, lásko, víš, že máš příští týden narozeniny? Ano. Myslel jsem, že bychom se dnes večer mohli podívat na ten nový film. Pane bože, ano. Vyzvednu tě v 9. Dobře, lásko. Nemůžu se dočkat. Já taky. Ahoj, Terezo. Moc se omlouvám, ale volala mi Bára a plakala. Opravdu mě potřebuje. Má rodinné problémy. Doufám, že to pochopíš. Nemůžu jít do kina. Dobře, můžeš mi